No, to je trochu problém. Asi vemem tohle. Next there, vítám vás u videa Masters Lobby plus Draft. Kdybyste nevěděli, co jsem chtěl, tak jsem chtěl Broka kvůli tomu, abych si rozbil na Out in the Open naší zeď, protože vám to udělá extrémně moc prostoru, kam můžete backovat a mohli byste backovat v klidu a museli byste být takový tweakily. Tím, že bohužel nemáme nic, co by nám otevřelo tu zeď ze začátku, tak budeme mít z začátku trochu velký problém, předpokládám, že první kolo prohrám. A pak ty dvě kola už bychom mohli být trochu silnější, když buď to já nebo ta Piper otevře tu zeď. Ale uvidíme, vůbec netuším, jak to bude. Máru jsem vzal, no, Perlu jsem vzal kvůli tomu, že má HPčka, což není vůbec špatný, je to takový jako dobrý pick. Když jdete dobře sneakovat, tak i damage je docela dobře velký. A takový ideální vyvážený pick tady na mapu, I guess. For me. Máme dva sharpshootery, nebo snipery. Máme Piper a Gus, long range postavy. Jo, to je jau, prostě jsem docela bídu zpátky teda, ale jako to musím udělat taky. Co dobrou. Tady to vypadá velice nebezpečně, ale tady budu muset já vypůjčovat. To zabít broka. Ta double kill a bohužel můj teammate umřel. Což není vůbec příjemný pro tu Piper. Jo, Piper se nechá dát jedničku od Artio, chápu. Opět Piper. Mě to hrál takový v klidu, tak je to lepší. Bohužel, no, já jsem víc double kill dát nemohl. Jsem vytučoval kvůli tomu, aby nemusel uříct ten Gus, ale on si zapomněl dát klid, podle mě. Nebo ho neměl, no. No, docela jsem šel o Baša. To je docela problém. To je zbytečný shield. Protože teď tady ten shield by byl o dost lepší a nepadl by na ní ten kill. Tu jsem docela v problémech. Pokud to dodžovat, ale tak třetí ultina a ten má víc raket, nemá čtvrtou raketu, má víc raket v ultině, což je problém, a to je první hra minus. Bohužel, Piper si nesmí dávat takovýhle free killy. Piper tu chodí a je free kill zatím, takže přesně takhle se Piper nehraje. A já jako Perla nemůžu hrát jedna ve 3 z důvodu toho, že prostě nemám range, nemám HPčka a infinity. Mít třeba 10 HP, tak je trochu possible, ale se smyká HPčka má skoro 8, teda jako to je dost těžký. Abych jako něco jiného uhrál, protože tam na nějakých 3 ty od Broka a jeden noheň, když potkám, tak jsem dal prakticky, teď tě zapušuju, takenu si ten mid, takže se tady vždycky zapušuju, mám mid, jsem pomohl hodně s tím teammateům, jen tím, že tady existuju, tím, že tady otravuju, musím zapušovat, já tady znova stáhnu, půjdu se heal-upnu a čekám na svoji příležitost. Výborně, naše Piper se prostě rozhodla to prodat, tak je zase mrtvá. Já tady mám kill. Možná můj Gus přežije, můj Gus žije zatím. Au, to jsem nečekal, že mě takhle sníkne. Tady jsem nedožil, bohužel, má chyba. Když to byl dost těžký dodge, ale jsem to articky dodge mohl. Bohužel, náš Gus taky nevím, co dělá trochu. No, na Masters lobíčka mám teammatey prostě jako fakt insane. Jste věděli, jaký teammatey tady celou dobu, co tam dělá. No, tohle už je chytal, tak je to něco na styl tohle. Ta Piper už musí něco udělat trochu. Já to nevím udělat prakticky nic, ne, to vůbec neměl chodit ten shield. Ten shield nemůže takhle volně přijít v životě. No, ty to když hrajete takhle, tak to je GG. Ten shield nemůže takhle přijít, aby jako na vás platil prostě full dne, takhle, když jste full, ten shield musí přijít. Když situace, mám výborný teammate. Já nemůžu vlastně like, tak já aspoň oba reportnu. Teammate prostě k ničemu, no. Tady, abyste viděli, co se tady celou chytám. No nic, já děkuji, že jste se podívali na první hru. Vždycky tady tohle to bude po hrách, bude tu vždycky draft, jako jste ho tady měli teďka,
příště bude líp komentovaný, teda of course, já vám to příště líp zkomentuju. Teď jste tady měli tenhle draft, bohužel draft Toulouse 0, jako podle toho draftu jsme teoreticky měli docela dobrou šanci vyhrát, bohužel se tak nestalo. No, já děkuji za to, že jste se tady na to podívali a doufám, že se podíváte i na další, doufám, že jste tu zanechali like, doufám, že tu zanecháte i odběr. Všechno, co tu bude, mě extrémně podporuje a tlačí mě to dál do téhle tvorby, kterou bych chtěl dělat. Tak já děkuju moc.